Strana 39, cvičení 3, přečtěte si zadání a vyřešte. Na chvíli si přerušte video, no až budete mít hotovo, tak se podíváme a společně porovnáme řešení. Máte hotovo? Tak si ještě přečteme to zadání. Rozhodněte, které číslo z příslušné dvojice čísel je znázorněno na číselné ose. Takže číselná osa, ale pozor, je tady uvedeno jenom 0, 5 milionů a 10 milionů. Co to pro mě znamená? Že každá ta čárka, jo, skáčeme po jednom milionu. Tak já si tady takhle ještě zapíši pro přehlednost 1 milion. No a pod písmenem A je které z těchto dvou čísel? Tak, tady je někde polovina, to je 500 tisíc, půl milionu a je to méně. Takže to bude asi toto číslo. Mezi jedním a dvěma miliony. Mhm, tady mám na výběr. Milion 151 300 a milion 520 300. Pozor, tohle je 1,5 milionu a tady je to někde v polovině. Takže tady. Další 2 miliony, 3 miliony, skoro 3 miliony, které z těchto dvou čísel se více blíží 3 milionům tady to. 3 miliony, 4 miliony, mezi 4 a 5 miliony. Pozor, tady jsou 3 miliony, tady je 5 milionů, 4 miliony, pardon, takže mezi 4 a 5 miliony je tady 4 miliony 546 820, tak 5 milionů, 6 milionů, mezi 6 a 7 miliony. Tak, mezi 6 a 7 miliony leží toto číslo, Jo, a tady počkat. 6, 7, 8, 9, mezi 8 a 9 miliony a někde uprostřed. Jo, tohle to je skoro 9 milionů. Tady 8 milionů 452 tisíc. Jo, podíváme se na řešení. Svítíme zeleně, takže doufám, že jste to takhle vyřešili také.